to vysvětlení je v podstatě toto. Jednak je to výsledek složitých povolebních vyjednávání, kde jsme vytvořili zárodek jakési koalice poměrně široké o 6 politických subjektech a v zájmu komunikace mezi těmito 6 subjekty se nám zdá nezbytné, aby posty místostarostů byly 2. To je jeden důvod. A potom já zcela nesouhlasím s tím, že ten jeden místostarosta úplně stačí. Město je městem PO3, to znamená, má ze zákona funkci jakéhosi nejmenšího správního celku a na pozici starosty na jeho bedrech jsou povinnosti reprezentační. Zároveň jsme členy různých svazků dobrovolných, jak už se týká Svazu historických sídel nebo Českomoravského pomezí, mikroregionu. Všechny tyto věci je potřeba brát vážně a já se domnívám, že v tom uplynulém volebním období některé ty reprezentační funkce plnili úředníci, takže já si myslím, že by se měl vrátit význam těch volených zástupců a z toho důvodu navrhuji místostarosty 2. A pokud se někdo ptá, jestli to bude mít vliv na, dejme tomu, mandatorní výdaje nebo na rozpočtové prostředky města, pak rovnou odpovím dopředu. Neuvolněný místostarosta v podstatě nemusí být honorován. Rozhodujete o tom vy, zastupitelé, a já se domnívám, že jeho odměna bude úměrná zapojení do vedení města.